Pojďte, naběhneme si, pojďte! Výlety, hry, ale i nové poznatky. Příměstský tábor v Šardicích dětem nabídl opravdu pestrý program. Letos ho místní základní škola pořádala poprvé, a to proto, aby vyšla vstříc rodičům zdejších dětí. Ty si ze zábavného týdne odnesli spousty zážitků. Nejvíce mě líbil včerejšek, jsme jeli do Mikulčic a pak do zoo Hodonín. Já vidím, že máte všichni krásné a podobné trička. Prozraďte, to jste si vyráběli na táboře? Kreslili jsme je v pondělí ve výtvarném. Vytvářeli jsme něco, takže jsme si nakreslili trička, aby jsme byli všichni stejní. Mohla bys nám říct něco k té vlajce, jak jste si ji vyráběli? No, dostali jsme vlastně záclonu, na které bylo předepsané tábor Šardice a 2020, tak jsme si tam obkreslili ruky, do toho jsme si napsali jména a různý srdíčka a tak. Co tobě nejvíc zaujalo na táboře? Tak já bych asi povídal o dnešku, protože o tom tady ještě nikdo nepovídal, že to bylo hodně namáhavý, ale bavilo mě to. A co jste dneska dělali všechno? Tak hodně jsme sportovali, dávali jsme góly, házeli jsme medicimbalem a třeba jsme šli překážkovou dráhu. S hlavní motivací pro uspořádání tábora nás seznámila ředitelka Jitka Brhlová. Příměstský tábor pořádáme letos poprvé, už jsme o tom přemýšleli na podzim, ale ta mimořádná situace, která nastala v březnu, nás vlastně přesvědčila, že je třeba těm rodičům jak si ulevit, protože převzali za nás hodně práce. Z učitelů se ze dne na den stali ajťáci a rodiče vlastně převzali naši práci. Takže jakási úleva pro rodiče byl tady tento týdenní příměstský tábor. Protože se jedná o první ročník, rozhodla škola o tom, že tábor bude trvat zkušebně 5 pracovních dnů. Nutno dodat, že tento týden byl nabitý zajímavým programem. Starají se o to pedagogičtí i nepedagogičtí pracovníci naší školy, také jedna maminka z řad rodičů. A dneska na hřišti nám pomáhali sportovci z Teje Baník. A všem bych chtěla moc poděkovat, protože to dělají ve svém volnu, bez nároku na nějaké peníze. A když jsme u těch peněz, tak bych ráda poděkovala našim sponzorům. Je to pekárna tady v Šardicích, která nám dala včera svačinky na výlet. A potom je to Fides Agro, pan Padalík a velká část našeho sponzorského daru děkujeme panu inženýru Hološenskému a jeho nadaci Sokrates, která se stará tady o příspěvky do naší školy. Jeden z programů se odehrával také v nově zrekonstruované učebně fyziky a chemie. Měli jsme to menší, měli jsme za touto učebnou, jsme měli kabinet, tak jsme všechno dali pryč, ty přepážky, a máme takovou velkou učebnu. A učebnu jsme vybudovali ve spolupráci s obecním úřadem a s místní akční skupinou. Nový je celý nábytek, všechno, co tady je, no a elektronické zařízení, máme tady tablety. A máme 20 tabletů, je to taková mobilní učebna, kterou si budeme půjčovat do různých hodin, do různých tříd, a s tím tabletem bude pracovat vyučující, děti dostanou na tabletu nějakou otázku, odpoví a pan učitel, paní učitelka hned budou mít výsledky tady nějakého testíku, třeba zkoušení a podobně. A ještě máme teda od firmy Neulok, máme měřící systémy. Jakým způsobem tedy děti hned první den novou učebnu využili? Měli jsme v pondělí vědu, chemii, jsme dělali různé pokusy, nad svíčkou jsme, se svíčkama jsme dělali s vodou. A kde jste byli včera? To jsme byli v té zoo a v Mikulčicích na hradišti, jak jsou vykopávky, a pak jsme byli v té zoo, to jsme byli ještě na lanovém půdišti, tam to bylo taky super. A ty mi prozraď, co tobě se nejvíc na táboře líbilo zatím? Mně se nejvíc na táboře nejvíc asi líbilo, jak jsme jezdili hodně na výlet, jak jsme hráli hry. Yeah!